Pan Švec skáče už několik let s padákem a má dokonce zápis i v Guinnessově knize rekordů. Na tom by nebylo nic zvláštního, kdyby ovšem nebyl na invalidním vozíku. Pravidelně skáče na letišti v Příbrami, které je na seskoky handicapovaných vybaveno. Před 26 rokama jsem měl úraz, kdy jsem blbě skočil do vody a zlomil jsem si krční páteř. Od té doby jsem na vozíku. Ne. Václav svůj život nevzdal. Naopak, i přes svůj handicap skáče s padákem. Za těch 9 roků to bude dneska 10. seskok. A dostal se až do Guinnessovy knihy rekordů. Pak máme rekord, který byl zapsaný jako první do Guinnessovky český, a to jsou 3 seskoky za 1,5 hodiny. Jeho rodina a přátelé ho i přes mírné obavy podporují. Skákání ho naplňuje, cítí se přitom šťastný, že něco dokázal. Jezdím s Vaškem pokaždý, jednou jsem scházel, prej mi dneska řekl. Skákat tandemem může v podstatě každý. No, s tím handicapovaným je samozřejmě mnohem víc práce, protože tak, jak jste viděli při té přípravě, tak je tam třeba mnohem víc pomocníků. Dá se říct, že já jsem tady skákal lidi i quadraplegiky, kteří neovládali ani ruce, ani nohy, takže pak se jedná na rozhodnutí toho instruktora. A na to, jak takový seskok vypadá, se nyní pojďte podívat s námi. Není důvod se netěšit. Letadlo vystoupá až do 4000 metrů. Nejvíce panu Švecovi líbí první krok z letadla a volný pád. Jak říká tandemový šéf instruktor Roman Štengl z příbramského letiště, nejobtížnější je dopad. Dobrý je to. Tady skáčou profíci. Dík, chlapci, moc dobrý. I já teda. Pro televizi Barrandov Kateřina Štěpánková.